Propel stylých cest, kde temno pavlá na dne. Splinkla pálec, vydal se na cestu krádeže plné. Domu Čenkového s cílem jasným oznámit ostatným mafím, že jsou na vlně prvním. Svět mafie se rozpíná skrze různé státy, jdeme pro kšefty bez ohledu na své zápasy. Sprinter Alex, dva věrní kumpáni v Čenkově lomu, kde je zákony na hraně, kde temnota vládne a každý krok je riskantní. Pro kšefty, pro peníze, jdeme dál, jsme jednotní. Korupce a lží ve vzduchu to visí, ale Sprinter Alex svou cestu si vytvoří s klidem v srdci a plány v hlavě. Do Čenkového lomu, kam cesta nás zavádí. Sprinter Alex, dva věrní kumpáni v Čenkově lomu, kde je zákony na hraně, kde temnota vládne a každý krok je riskantní. Pro kšefty, pro peníze, jdeme dál, jsme jednotní. Podel stínních cest, kde temnota vládne, Sprinter Alex, si dali se na cestu krádeže plné. Do Čenkova.